svaly nohy jsou dlouhé a krátké. Dlouhé už pokračují, vlastně jsou to svaly berce, které se na nohu upínají a jsou to spíš jenom jejich šlachy. Tady to vidíme, to bledě modré, takže tady třeba konkrétně vidíme dlouhý natahovač prstů, potom tam máme dlouhý natahovač palce, ty dlouhé natahovače vedou až k posledním článkům prstů, potom tady máme úpon předního holeního svalu, tady ze zadu lítka těch svalů je víc, takže tady vidíme úpon achilovky, což je úponová šlacha trojhlavého svalu lítkového na patu. Potom tady v hloubce vidíme ohybače, které prochází do chodidla směrem dolů, takže zase tam budou ohybače prstů, ohybače palce a je tam ještě dlouhý chodidlový sval a zadní holení sval. Všechny tyto svaly se podílí na, nebo všechny ne, ale některé z těchto svalů se podílí právě i na klenbě nohy a tvaru toho chodidla, tvaru nohy. To, co dál ještě uvidíme na chodidle nebo na noze, jsou krátké svaly nohy a ty patří už přímo k té noze. Tady ten, co vidíme, tak je krátký ohybač prstů, potom tam máme samozřejmě i ohybač palce. Pod ním vidíme tu šlachu toho dlouhého. Další svaly, které tam máme, to už nevidíme tady na modelu, je třeba čtyřhraný chodidlový sval, ten je v oblasti chodidla a potom ještě mezikostní a červovité svaly, které jsou opravdu mezi kostma, mezi nártníma kostma a ty tady na modelu taky nejsou vidět. Takže to je jenom pro představu, abyste si uměli představit, že ta noha není jenom soubor kostí a šlach, ale jsou tam i svaly a to všechno překrývá potom ty kosti a dotváří celý terén toho chodidla a je docela těžké bez nějaké průpravy se orientovat a najít správně, lokalizovat ty reflexní plošky. Takže to, co vidíme, buď to na obrázku v nějaké knize, anebo na tomto modelu, tak potom my ale si musíme představit ještě další třeba svaly, vazy, měkké tkáně a kůži. A v tom všem se musíme zorientovat, aby jsme si tam uměli promítnout ty kosti a ty anatomické body orientační, kterými se zorientujeme na chodidle a budeme umět právě ty plošky vyhledávat.